druhý zápas. Petra, Sparta, 12:30. Pavle! Kde jsi? Já myslím, že jsi zkoušel na ještě jeden zápas. Tato, máš to natočený? Taky to dávám po trenéry na YouTube všechno. Já jsem koukal na nějaký videa z toho Perfu a tak. No, když tam dáš Eliška Smuková, jo. Tak všechno od vlastně, jak jsme dostali, co se pozdělili. Já musím říct, že dáte dobrou práci, že víš, kolik času tomu věnuješ. Ado, ty super rozhodíš tu obranu. A musí přijít jenom. Aby jsme nestratili, abychom si ten táhnu přijdu, jo? Aby to plynulo, jo? Takže se odrobit a přijdu. Hezky, hezky, Pavlovi! Pomoz si mu! Meki!
Čau, Marty. Já jsem se koukal, jak tu basu na tom pískal, pískal moc dobře. No. Thank you.